Já bych dělal si tohle, takže přeši. Linda, Vojtěk, Honza, Standa a já. A já. To je Natálka Paurová. Jo, a dám si Co to je kombo pes? Teď nevíš, jestli jsem něco jako resetkoval figo. Fajn? To je figo? To je figo? Prosím, dej to od začátku, on zase nechci zaspívat. Jo, to je Vojtěchová oblíbená. Tak nám to si je. Taková. Honzo, dáš mi to od začátku, abych to musel zpívat? Romantika. Honzo, Honziko, dej mi to prosím od začátku, já se to zaspívat. No jo. Zklamal si.